kidding, man. Brzdi! Do zatáček brzdi. Jak to? To jsem si vybral kouli. Jakou kouli? Mám na to tebe! Jakou kouli jinou? Ale ono to nebrzdí. Fakt, to nebrzdí. Jasně, že to brzdí. Ne, teď brzdí. Neblbě! Ani vždy! Ne, brzdí! Hele, do lesa vletíme! Ne! Ne! Zmačk se mi pindíka! Já jsem brzdil! To nechci vidět. Je mi zlé. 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 Jak to? Je mi zlé. Je mi fakt zlé. Jo. Jo. Jak to? Teď to nevyspídíš. Opomeň se! Brzdí!